Martine, pojďme, dobré? Ano. Hudba. Den se v růži skryl a z růže vůni bral. Tím si dlouho žil a kráse přísahal. Mám už tváři smích, to léta můžou být. Krásno slůvek tvých, chci sotva v písních snít. To víš, že zůstanou. A teď sama věřím. Veš nějak nízko. Ty blaho, jak jsi to tam napalil, tak mi trošku spadla brada. Je šikovnej. Mně spadly kalhotky zase. Hele, poslouchej. No. Já ti strašně držím palce. Jsi držím strašně moc, protože to je jedna z nejtěžších písniček. Já ti, víš co, já ti nemůžu nějak jako poradit. Víš, co ti můžu říct? No. Zpívej to, jak to cítíš. A zpíváš to hezky. Ty jsi zlatá. Já vím, že to bude jako fakt bomba. Moc ti děkuju. Jsi úžasná. Naschledanou. Ďakujeme veľmi pekne.